Tak tu vidím dřevko. Tak je fajné. Dřevko. Půjdi dřevku padu tu. Jdeč. Šotku. Dřevku bylo taky cůž. Ale dřevko mi skurvilo, bo spadlo na to. Tu. Ruskajská manierka byla. Ongiš. Vidu. Nevidu. I dupa. A tu kierownik, oficer polityczny. Twarzy nie pokazujemy, bo to nie. Szkoda, chłopaki, szkoda gadać. Lepiej nie, pa.